Dobrý den. Dobrý den. Jsme tu zase s Ruchovci a Lumírovci. Což je určitě... Jsi mysleli za ty Velikonoce, že už jsme někde zmizeli, vidíte? Ne, nezmizeli. Ani Ruchovci, ani Lumírovci nezmizeli. Jsou to určitě už vaše oblíbené skupiny lidí, takže si je dneska probereme dál. Postoupíme v tom sporu o jednu fázi dopředu, ale ještě ho zdaleka neukončíme. To až trošičku příště a úplně vlastně až přes příště. Dneska se budeme věnovat spoustě věcí, za chvilku si je řekneme. Tady máme na úvodním slajdu pěknou básničku. Můžete si najít na Google, pravděpodobně, bo jestli to někdo z vás ví, kdo je autorem těchto veršů, protože o tomhle pánovi bude i dnešní trošičku spor. Jo? Tak, nekamenujte proroky, nepěvci jsou jak ptáci. Jsou to známé verše, které se tradovaly celá desetiletí v české literatuře a básníci je rádi říkali, když je někdo kritizoval. Tak. No, dokonce se z toho úvodního verše, to nekamenujte proroky, se jako stalo takové okřídlené motto, které se třeba jako v reálném socialismu v 70. a 80. letech hojně vyskytovalo v publicistice. Ano. Myslím, ano. Že ještě v 90. letech by se bezesporu hodně našlo. A u starší generace to najdete jako úsloví. Prostě běžně používají starší generace nekamenujte proroky. Jako jo. Ale je to vlastně, myslím si, že mnozí z těch, kteří to používají, ani netuší, že to je odkaz na tuto konkrétní báseň, jako se to ostatně takovýmto úslovím často poměrně stává. Taky když někdo řekne lidé, bděte, tak nevím, jestli četl Fučíkovou reportáž. Je to tak. Je to už takové respektive ustálené úsloví, podobně jako křišťálová studánka a tak. No. Dobře, takže co nás dneska čeká? Trošku si povíme něco o těch časopisech, o kterých se ten spor hlavně odehrával. On se odehrával leckde, ale ty dva hlavní, jako ty dvě hlavní tribuny si představíme. Už jsme o nich minule mluvili, tak dneska si o nich řekneme něco víc. Gro toho sporu proběhne o Vítězslava Hálka. Ku podivu. Takže si povíme něco o něm a o tom, proč se hádali zrovna o Hálka. A jak se na něm jakoby, ten spor nějak, jakoby, jak na něm vyhřezl. Představíme si další účastníky toho sporu, byť vlastně spíš jakoby přibudou k těm hlavním, které jsme si už představovali minule. No a zadáme si nějaké úkoly a to bude všecko. Tak, takže to dneska třeba nebude tak dlouho jako minule, uvidíme. No a začneme rovnou těmi časopisy. Takže první tu máme o světu. Osvěta byl časopis vycházející od roku 1871 a už od začátku byla redigována Václavem Vlčkem. To byla taková zajímavá postava, takový jako realistický historický spisovatel, i básník a dramatik, ale hlavně psal prózu. Byl to takový jako trošku předchůdce třeba Zikmunda Wintra nebo Aloise Jiráska. Jo? Oni na těch jeho látkách rostli a vlastně jako uznávali. O magazín Osvěta se už předtím pokusil Ferdinand Schulz, což je jeden z účastníků našeho sporu, o kterém se budeme povídat hlavně víc, nejvíc asi příště. Nicméně ten neuspěl a ten Vlček, ale tenhle magazín, jakoby měsíčník, ho jakoby udržel dlouho. Na začátku to bylo těžké, ale poměrně záhy vlastně mu se povedlo najet na takovou tu vlnu vlastenectví a konzervativního myšlení a pojďme budovat tuhle naši vlast a tu řeč o ní pečovat a starat se pracovat na národa roli dědičné. A vlastně se mu povedlo jeho jako velmi takovými jako moderními marketingovými prostředky. Dneska prostě to byl šikovný chlap, který každý znal. Tak se mu povedlo rozšířit ten časopis mezi učitele a faráře vlastenecké a celou takovou tu jako intelektuální buditelskou elitu a předplácet si Osvětu se stalo takovým jako takovou známkou toho, že jste vlastenec. Jo? Takový jako takový byl to jako znak toho, že patříte k té národní skupině a že jako za ten národ jako bojujete. To se povedlo prostě, předplácet si Osvětu znamenalo osvědčit, že jste dobrý Čech. No a nicméně ten časopis byl velmi kvalitní. V rámci svého nějakého jako směru myšlenkového. Psal do něj kdekdo z tehdejší doby, ta skupina těch spisovatelů nebyla tak velká jako obecně, takže patřili tam mezi autory Osvěty Svatopluk Čech, Adolf Hejduk, Eliška Krásnohorská, ten Ferdinand Schulz, třeba Ferdinand Zákrejs, taky zajímavá postava, něco se o něm najdete. Jo, vidíte tady, jak Osvěta vypadala. Tyhle všichni lidi tam psali a mnoho dalších.
A Osvěta potom vycházela až vlastně do roku 21, ale Václav Vlček ji redigoval až do té doby, než umřel v roce 1908. Jo? A pak mu byla za ní vzdávána velká čest. Byl to důležitý časopis svojí doby, významný. Já nevím, jako dneska třeba co, jako, takový, jako kdyby byl takový jako nějaký konzervativní respekt třeba. Jo? Řešil se tam nejenom umělecké věci, byť hlavně. Všimněte si jedné věci s dovolením, já se tady teď a ještě u dalšího časopisu to zopakuju, tento výstup nějakým způsobem. Všimněte si jako vždycky, jako v každé době, i v naší, když chcete vytvářet nějaký časopis, tak mu hledáte název. A nebudete hledat název, který ty lidi odradí. Který naopak, jako, jak tady říkal správně kolega Švec, jako součástí té strategie i tohoto časopisu, jako většiny, je to, že jako být čtenářem, předplatitelem, mít to doma, mít to na stolku, když přijde návštěva, tak je jako součástí toho jako ten pocit, jako, že mi co demonstrujete ze sebe. A zároveň ten název, že musí být dostatečně reprezentativní v daném kontextu, musí přijít té společnosti dost lákavý na to, že aby si jako řekla, jo, to je prostě správné, že máme časopis a ten se takhle nějak jmenuje. A navíc to musí budit nějakou emoci, už ten název. Ať už ta emoce je prostě jako vážná třeba, jako prostě nějakým způsobem jako vztažená k tomu, že si jako říkáte, to je důležité, to je podstatné. Dneska máme časopisy, tak co máme? Respekt, máme Reflex, jo, máme prostě časopisy, jako kdyby se je politický, nebo Echo, nebo jo, prostě máme různé takhle jako nazvané, máme Deník N, jako nový deník, jo, prostě to, ten hlásá prostě, jako my jsme tady noví, sledujte nás. Jo, i tohle tam jako je ta jako určitá jako dramatičnost v tom, už tom názvu. Jo. Nám dneska přijde Osvěta, jako kdyby ten časopis jako vycházel a jmenoval se Vzdělávání, jo, nebo jako nebuďte hloupí, jako Češi. Dobro. Jo, prostě jako, co, prosím? Dobro, to by byl hezký časopis. Dobro, ano. Jako prostě asi časopis, který by se chtěl tvářit jako dneska, že je prostě jako při věci a že je chytrej, tak jako může se jmenovat nějak světově třeba, jo, mezinárodně, Fórum něco, nebo tak. Těžko se bude jmenovat Bambula. Jako, jo, prostě to, jako časopis Bambula pohozený na stolku asi nevzbudí ty správné emoce, když chcete vypadat jako třeba konzervativní právník. Třeba, jako, jo, to by jako nebylo úplně jako vhodný na tom stolku tam mít. Ale tehdy třeba jako ten, to, že jako je tady nějaká osvěta, že se Češi jako mají jako rozšiřovat své obzory, že mají být jako vzdělaní, že to je součástí té národní politiky, kterou jako my vyznáváme, to bylo absolutně v tónu. A oni byli, to bylo trendy, jako to, co nám dneska přijde takové jako mírně zvadlé, tak jako takové jako národovecké, vlastenecké, vypjaté vlastně svým způsobem, stejně jako mnohé ty texty uvnitř, tak to tehdy patřilo k tomu a bylo to absolutně trendy, tak jako nám dneska přijdou naše dnešní prostě časopisy, což to bylo prostě něco, to jsme světoví, tak tady jim došlo světové tohle. Já jsem říkal, že nebudem tolika odbočovat, aby jsme nebyli dlouzí, ale teď teda to zase zabiju. Mně to přijde totiž, tohle je zajímavá poznámka, ale myslím si, že je to jenom věc lexikální. Podobně jako Jedličkův ústav se na začátku jmenoval Ústav mrzáků, že jo, což bychom dneska prostě neřekli, tak osvěta je akorát starý slovo, ale v podstatě ten týž trend, který naopak je dneska extra silný. No, ty časopisy 90. let jsou velmi, jako opravdu, jak říkal Martin Groman, prostě takové jako dynamické. Ale dneska, ta dynamika tam je taky, ale jedeme přes self-help a jsou časopisy jako First Class a takový všechno takový to jako buď lepší a buď fit a jo, to nejsou názvy časopisů, ale prostě jedeme na vylepšení sebe sama. Tohle to je tenhle samý trend. Vylepšuje národní kolektivum a sebe sama. Je to jako ta samá motivace, jenom se jmenuje starším slovem, který už není tak sexy. Jo? Ale ten pocit zatím je stejný vlastně. Představte si to, tehdy to slovo nemělo ten staro, jako staro archaický nějaký knižní podtext. Nejsme v rozporu, to říkáš to samé, co já v podstatě. Ano, ale mnoha slovy ještě jednou. Tak přejdeme k Lumírovi. Lumír, no, to je jiný příběh, jo? I tím názvem. Že odkud je Lumír? Lumír je pěvec, vy to možná znáte z Dívčí války od Františka Ringočecha, ale Lumír je pěvec z rukopisu Králově Dvorského, z básně Záboj a Slavoj. A je to slavný, jako měli prostě
staří Řekové Orfea, tak staří Slované a staří Čechové měli Lumíra podle tehdejší doby. A vzhledem k tomu, že jsme v době, kdy se rukopis Králové dvorské a Zelenohorský, oba dva, ještě berou velmi vážně jako opravdové zdroje jako dějin a jako historické texty, tak vlastně to má takový ten, jako dejme tomu, kdybyste nazvali časopis, jaký byl slavný, třeba Mácha, jo, ale byla by to mytická postava, nereálna, jo, nereální ten. Je to prostě, oni věřili, že Lumír byl, přinejmenším jako v těch básních. Takže podle ně, ale byl to pěvec, jo, jako v Asterixovi a Obelixovi máte taky toho pěvce, který nevím, jak se jmenoval, v českém překladu různě, tak tohle bylo jako něco podobného. Ten časopis vycházel na několikrát. Nejdřív vycházel v letech 1851 a 63, v roce 63 ho převzal Vítězslav Hálek a změnil ho na Zlatou Prahu, což byl další časopis, který pak měl poměrně dlouhý trvání, jako obrázkový, jako magazín zajímavostí, vlastně něco, co vydal Tyl jako Květy o nějakých 30 let dřív, tak tohle vlastně udělal z toho Hálek. Jo? Pak vycházel po druhé už jenom jako rok, zase se kolem toho motali Neruda Hálek a po třetí ho založil Neruda s Hálkem roku 1873 a v podstatě hned ho předali jako těm nejmladším. Jo? Takový tý generaci jako pozdějších, nebo ne pozdější, ale vlastně jako v zápětí umírovců. Hálek hned potom umírá roku 1874 a Lumír ale se stává platformou, která pak vychází strašný roky. Oni ho zastavili v podstatě až nacisti v roce 1940. Jo? To svoje nejsilnější období, to lumírovské, jako hardcore lumírovské, má v letech 1877 až řekněme 80 něco. Toho vede J.V. Sládek, ten vede až do roku 98. Ale prostě vychází dál. Je jako vychází v secesi, vychází potom za avantgardy prostě prvorepublikové a vychází vlastně až do té jako tradiční časopis. Znovu, publikují tam lidi ty samý skoro, který publikují v Osvětě. Publikuje tam Svatopluk Čech, publikuje tam Jan Neruda, publikuje tam Adolf Hajduk, ten taky publikoval v obou jako člen, vážený člen májovské generace. Prostě. Takže psali tam skoro ti samý lidé, akorát do toho Lumíra psali ti, jako ještě i ti úplně nejmladší, kteří už do té Osvěty jako nepsali a měl jiný názor. Nebyl konzervativně vlastenecký. Naopak. Jo? V těch různých programových článcích se snažil o zachycení té soudobé skutečnosti a snažil se rozšiřovat obzory publika o evropské literární filozofické novinky prostě a o takový ten artismus, jak jsme si říkali minule, že šlo o souboj umění pro umění a umění pro život, tak o takový ten jako umění pro umění, prostě tyhle ty teoretické reflexe a snahy to obhájit a snahy to dělat, protože tam vycházely samozřejmě literární texty. Jo? Nicméně, když se podíváte, tak co tam měla Osvěta? Osvěta měla tady, podívám se nahoru, zkusím to vrátit, listy pro rozhled v umění, vědě a politice, velmi vážná věc. A tady máte Lumír, časopis pro zábavu. Pěkné, jo? A přitom to byl velmi, velmi jako ušlechtilý literární magazín. Tam je, myslím, i jistý posun ve významu slova zábava. Ano, to je to. Tehdy se tady zaměňoval za slovem humor. Jo. Ano, nebyl to časopis humoristický. Takové vycházely tehdy, ale Lumír to nebyl. Ano. Tady vidíte, tady vidíte Lumíra v různých fázích jeho existence. Tohle je ten vlevo úplně nahoře, ten úplně první Lumír, který ještě zakládal Ferdinand Mikovec, taky zajímavá postava. Pak vidíte Lumíra Sládkova, no, vlastně nevím, jestli už Sládkova, ale v podstatě Sládkova uprostřed a vpravo je už ten secesní, potom jako mnohem starší, někdy prostě v 19, jako někdy v letech, jako kolem přelomu 19. a 20. století, 1900 něco, jo? Takže až takhle všechno. Ona vlastně potom chudinka stará se pak na přelomu toho, v tom konci toho století a přelomu stala právě vyvrcholením takového toho artismu vlastně. Ano. A pak se ta avantgarda ve 20. letech začne toto zavrhovat, jo? Protože prostě vidíte, jak vlastně bychom čekali, že s postupujícím časem to bude jako víc uměřené a víc uměřené. Houbis octem, tady to bylo přesně opačně, vybujelo to do toho secesního tvaru, protože to je prostě tak
takové to artistní provedení, to, vidíte to na budovách, na výtvarném umění a tak dále. Ale to je přesně výsledek toho, tohoto sporu a tohoto boje, který se nevede jenom tady mezi Lumírovci, ale vede se v celé Evropě vlastně. Jo, jo, jo. A ono to má různé vlny, že tam přijde dekadence, symbolisti, všechno to jako různě, pak ta avantgarda, každý to pojme trošku jinak. Je to jako zajímavý. Nicméně náš Lumír je ten prostředník. Takhle si představte, že v takovémhle Lumíru vycházely ty texty, o kterých se budeme bavit. No, vcházejí nám do sporu noví lidé. Tady je můj oblíbenec Jaroslav Prchlický. V mladém věku, prosím vás, není to ten kmet, není to ten fousatý kmet, kterého znáte z většiny učebnic, který byl taky krásný. 50-letý v té době, když se říkalo kmet. Ano, jo, jo, on umřel v 59 letech a to už měl několik let po mrtvici a vlastně se nehejbal, ale ty fotky s těma fousama jsou v době, kdy mu je v podstatě 50, jo, takový ten jako děda, tyhle má plešek, akorát bílou, takhle dlouhou a ještě jako ty fousy, jo, tak to je kolem 50. No, nicméně, Vrchlický se narodil v roce 1853 v Lounech jako Emil Frida. Vrchlický je pseudonym, který mu poradil kamarád Josef Thomayer, zakladatel nemocnice Thomayerovi. Ne zakladatel, po něm se nemocnice Thomayerova jmenuje, ale byl to prostě slavný lékař. Nicméně, jak už jsme si říkali, byl to taky Lumírovec, jo? Psal básně, psal texty, prostě toto. Byli to spolužáci z gymnázia a jednou se spolu vydali do Kutné hory, nebo možná i víckrát, a tam je, nevím, jestli znáte Kutnou horu, tam je krásná maličká říčka Vrchlice, která tak jako teče kolem prostě toho kopce, na kterým je svatá Barbora, a je to tam jako velmi malebné a pak to pokračuje směrem někam na Zrůz nad Sázavou, nevím přesně. Možná o Zrůz nad Sázavou, taky už nevím, kudy to teče, jakoby ten proud. Nicméně je to tam moc hezký. A podle téhle řeky Vrchlice si téhle Frida vzal pseudonym Vrchlický a vlastně už od těch prvních počátků pod ním jakoby psal. Dneska, protože Kutnohoráci jsou hrdi na to, že si někdo jejich říčku zvolil za pseudonym, tak má Vrchlický krásný reliéf vytesaný nad Vrchlicí do skály, skoro jako by to byl americký prezident, jak oni jsou tam zvyklí na ty reliéfy ve skalách. A je tam samozřejmě v tom důstojném hávu to. No. Mladý Vrchlický studuje dějepis na univerzitě, když studuje gymnázium, dějepis, filozofie a románské jazyky. Díky tomu se dostává třeba jenom taková zajímavost k tomu, že učí česky Ernsta Denise, velmi zajímavou zase bytost, která Francouz, profesor české literatury a slavistiky, který potom později jako udělá pro nás strašně moc po Evropě. Jo? Takový ten člověk, jako fanda do Čechů prostě. Tak tohle mladý Vrchlický učí. Potom odjíždí do Itálie jako vychovatel, kde je jenom pár měsíců a je tam velmi nešťasten. Byť potom celý zbytek života píše v básních, jak bylo v Itálii krásně a jak tam je teplo a jak má ty pěkný zážitky. Nicméně byl tam nešťastný, podívejte, mladý neduživý muž. A byl zamilovaný. Do koho byl zamilovaný? Byl zamilovaný do Sofie Podlipské, což byla paní, která byla o 20 let starší než on, významná postava české kulturní společnosti a byla už tehdy 4 roky vdovou. A ta jejich láska byla ku podivu vzájemná. Ona ji opětovala. Byla to láska korespondenční, oni se potkali snad předtím jednou někde, možná dvakrát, ale do té Itálie on jako zoufale jí psal, ona mu odpovídala, vznikla krásná korespondence, která je vydaná. A ona ho tak jako vede jako toho mladého muže, nicméně ten cit byl zjevně opětovaný. Ale ona jako stará, rozumná, prostě stará, tak stará. Jemu bylo něco přes 20, 20, 23 a jí bylo něco přes 40, to nebyla tak stará. Ale byla prostě vůči němu. Opatrně s tou flintou. Ano, ano, já vím. Ale ani Martin Groman není starý, když se na něj podíváte. Ale ona prostě ho tak jako jemně nasměrovala k tomu, že mu jako podstrčila, to je hnusný slovo, a vlastně mu doporučila, aby si, že ten jejich vztah jako nemá perspektivu, ale na rozdíl od toho, ona má dceru, která byla pohledná, Ludmilu, tý bylo 15 a on prostě jakoby přesvědčen, že ta Ludmila má všechny kvality své matky, tak si tu Ludmilu nakonec jako vezme. Namluvá si ji a vezme si ji v roce 1879, to znamená přesně v tom roce, ve kterém se odehraje ten spor, o kterém se dneska budeme bavit, a osobně je extrémně šťastný. Píše takové ty krásné básně o domově, o tom, jak je to domová. A vlastně v tom vztahu je šťastný několik let. Byť jeho žena nedosahuje intelektuálních kvalit té Sofie Podlipské. Nicméně stchýní si velmi rozumí, stále se s ním mluví, píše a tak, takže jsou jako v pořádku. A ještě má doma jako její mladou verzi, která sice jako o tom umění tolika jako nešpekuluje, ale zase mu dělá jako příjemné teplo domova a mají spolu děti.
je šťastný a to už, no. Abych zase od tohoto hezkého tématu odbočil ještě na vteřinku k té Itálii. Tam je zajímavá, jako zajímavý detail, on tam pobyl poměrně krátce, tak se tam přesto stačil seznamovat s lidmi, asi jako šikovně. A on se tam seznámí s italským básníkem Carducci, který se pak po letech stane nobelistou dokonce. Aha, jako, to je, když přijdete do Toskánska, odkud Carducci byl, tak tam jako na něj narazíte poměrně pravidelně. Protože jsou na něho hrdí, tak jako my tady máme ten relief v té Kutné hoře, tak tam jsou hrdí na Carducciho a pak si celý život dopisujou jako s tím Carducciem a on ho překládá do češtiny, jo, a tam jsou bysty na těch náměstích a ten takový vlasatej Ital, taky statnej, a dokonce je tam městečko rodné v Toskánsku, kousek od Pízy, a to se jmenuje Castagneto Carducci, prostě pojmenovali město po něm, protože prostě jsou tam hezký restaurace, doporučuji, až pojedete někdo do Toskánska, stavte se v Castagneto Carducci. Vrchlický tam byl taky a pak celý život z toho těžil. Tak, no on se opravdu, on jako korespondenčně osobně, takhle s Carducci, ale korespondenčně se znal s velkou částí tehdejší intelektuální Evropy, protože prostě on ty lidi překládal a psal si s nima. Fakt, on sem přines jako velkou část světové literatury sem přines, protože překládal kde co, z mnoha jazyků. Mimochodem sám byl taky několikrát nominovaný Nobelovu cenu za literaturu. Nedostal ji, spousty důvodů, ale prostě on byl ta persona, on, která tehdy za Čechy jako byla nominována na Nobelovu cenu za literaturu. Byl to rozhodně největší persona. V tomhle věku ale ještě ne. Jeho další osud, já vám ho nebudu říkat, protože vlastně tady je mladý a nebudu mu ukazit a třeba si ho řeknu někdy příště. Tak. Nicméně už v té době, už po těch prvních verších, je to proklamovaný největší talent nastupující generace. Je prostě jeho básnická potence je tak zřetelná a silná, že ani jeho největší oponenti se jí neodváží jako zpochybňovat. Prostě on vejde do té literatury, jako takhle rozrazí dveře a všichni zvírají, protože to je něco novýho, velmi silného, velmi lehkého, velmi jako mocného. Dneska, když to čteme, tak už nám to přijde zastaralý, ale těžko si představíme, jaký skok to byl od předchozích veršů, jo? Od předchozího básnictví. Takže to je vrchlický. Jako kdybyste někdy někdo jako měli nutkání, kdyby někdo po vás někdy chtěl, abyste jako vymysleli třeba jako scénář na dobrý historický trhák, tak si myslím, že zrovna Vrchlický je super látka. Jo, Vrchlický jako jeho život by byl nádherný ten. To by bylo jako chytře uchopit, by to byl skvělý film. Povíme si možná příště, jak to s ním dopadlo, že to fakt jako neměl lehký. Ale je to jako velký příběh. No, na několik rovin. No, něco si o tom třeba zjistěte. Je to to. No a tenhle chlapík, který vlastně, už jsme si říkali o Elišce Krásnohorské a o Josefu Václavu Sládkovi minule, a tenhle chlapík je jako třetí do party v těch velkých jako sporech, jo. Ještě přijdu další za chvilku. No nicméně, už známe tři lidi, kteří se toho sporu účastnili a teď si ukážeme, jak ten spor vlastně vypadal. Jo? My si čteme jenom několik zásadních článků, ve kterých se to nějak jako shrnuje nebo jako nějak jako to v nich vyhřezává. Programové texty. Programové, nějaké programové nebo jako zásadnější texty, které jako prošly taky do dějin. Ale ta věc prostě tehdy hejbala těma časopisema a zdaleka nejenom těma dvěma, o kterých jsme si řekli, jo, hejbala humoristickýma časopisema. Jo, byli redaktoři humoristických časopisů pro Ruchovce a pro Lumírovce a prostě navzájem se špičkovali a ironizovali. Jo. Ze Sládka si dělají, psali o něm básničky, ať radši píše indiánskou řečí, než to, co píše, protože byl prostě v té Americe. Psali se opravdu a v čemkoliv ty lidé psali, tak udělali nějakou jako špičku proti tomu druhému táboru. Jo? Třeba tady Vrchlický do Lumíra píše recenzi na francouzského básníka Richepana, nevím, jak se chcete francouzský Richepan, nevím. Neodpustí si tě prostě. Nezapíráme, že Richepan užívá barev někdy příliš silných výrazů pro konvencionální poezii až cynických, ale musíme uznat, pravdivý jest vždy a pak ta radost, jak šosákům, pedantům a starým panám při čtení ho překypí zluč, ta stojí také za něco. A všichni věděli, koho tím myslí. My dneska to máme jako nějaký šosáci, jasně, chápeme, ale tehdy všichni věděli, že to je Krásnohorská, Šulc a Vlček. Jo?
Podobně tady, že po tom článku, který jsme si četli minule, v tom muzejníku, o tom přehledu literatury krásnohorské, tak prostě Vrchlického to naštvalo, vy jste si četli, že jo, do dneška ty argumenty krásnohorské proti Vrchlickému. A Vrchlický to jako nestěžce, protože mladý kluk, jo, a píše tady harum harum mik mik mik, není nad náš muzejník, co pánek hořský krášlí, Eliška mu váže mašli, jo, a pak tady na celý časopis faráři po celém kraji ještě tak ho odbírají, ještě možná faráři, jo, za těch zlatých 50, což bylo předplatný, lze tak slušně při něm spát, jo. A tohle prostě, a on byl jízlivej, on dneska ho čteme, že jo, za trochu lásky, šel bych si je tak kraj a tyhle ty jako krásný verše, ale on dovedl být velice jízlivý, velice ostrý. A když člověk trošku zná Vrchlického, tak je pak paradoxní, že celou druhou půlku života, když na něj nastoupí jako Machar a tyhle ty jako Šikulové, ta mladší generace, tak Machar asi ne ani, ale jako ještě některý mladší, tak prostě on si stěžuje, jak oni jsou na něj zlí a jak ta kritika je ošklivá a jak by se lidi na sebe měli být hodný. A on, když byl mladý, tak zdaleka, jako, jo, on dovedl seknout velmi ostře, nicméně nebyl sám. Z druhé strany zase se ozývali jiný ty. Tady Ferdinand Schulz, o kterém se zase budeme bavit, tak když vidíte napravo, tak prostě zase v nějakém článku, který se úplně toho jako netýká, píše, nikdo nemá spouštět zmysly, že rovněž jako politika, tak ani literatura nesmí se v žádném národě státi se pouhou hračkou nebo plezírem několika lidí, kteří by jí rádi dávali směr ze svého chorobného naladění, nebo dokonce rozladění. Jo, a teď vysvětluje, proč ten národ odmítá. Jo? A nebo tady ještě mnohem lepší, to vlevo se mi nechtělo přepisovat, tak jsem vám to nakopíroval, to je Eliška Krásnohorská zase, naše. A tady vidíte, jak ona je prostě přesná a jak je jako tvrdá. Jo? Tohle je recenze Almanachu Máj, ale ne toho Almanachu Máj z roku 58, ale Almanachu Máj z roku 78, což už vydal Jaroslav Kvapil a taková ta družina, která později byla označena za epigony Vrchlického. Jo? Prostě Vrchlický jakoby přišel s něčím a oni všichni začali najednou psát takhle, protože to vypadalo jako nový a velmi sexy směr literární. A ona napsala, že to nestojí za nic a komentuje to. A v skutku obcují v Máji, v tom almanachu, tytéž mystické představy a mytické postavy, tytéž časové i prostorové nás daleké obrazy, tytéž exotické výrazy, tytéž pleonastické ilustrace, pomocí jmen mytologických, historických, básnických a geografických, hrnoucích se takožka lexikálně, jako by to byl slovník, jako že on tam, že tam seká ty jména, prostě aby to vypadalo exoticky. Tatáž hravá směs stereotypních výrazů velikosti i pikantních malikerností, stejných ozvěn a fantastiky, řekla mi, jste všichni epigoni. Tatáž černá draperie pesimismu v divné neschodě odhalující antickou smyslnost, tytéž zbořené trůny bohu, tytéž věkové táhnoucí průvodem, tytéž všeobecné apostrofy na svobodu a lidstvo bez určité případné důraznosti, tytéž ovály ženských forem a totéž apokalyptické slavení ženy, jimž prosvítá ideál padlého anděla, došlo tam i na tu nahotu a její prý vševládnoucí božství. Jo? Takže, jo, a tím vlastně v nějakých 8 řádcích vystihla Vrchlického poezii té doby a velmi jí ironizovala. Jo, což jako nemohli, velmi jí to nemohli odpustit. Jak jsme si říkali, Krásnohorská byla velmi věcně ostrá, jo? Nicméně tady v tom období kolem toho roku 1878, jak za chvíli uvidíme, tak to byl moment, kdy jít se jako splašila kladiva a ujela prostě do méně racionálních textů, než od ní bylo zvykem. Ano, to je pravda. Pak se jako naštvala. No, takže tohleto, jenom proč to říkáme, abyste to neviděli jenom tím prismatem těch textů, který jako si ukazujeme a dáváme si je číst. Protože prostě to bylo v té literární jako komunitě všudy přítomné a prostě se to jako mydlilo, šermovalo v různých jako věcech, z různých periodik, z různých jako debat a tak. Jo? Bylo to prostě zásadní spor svojí doby. No a najednou to vyhřezlo na Hálkovi, na Vítězslavu Hálkovi. To je tenhle pěkný selský synek vpravo. Jo? Proč? Uvidíme proč, ale jako on už byl 5 let mrtvý. On zemřel roku 1874. Zemřel nečekaně. Jo? Ve 39 letech. Ne tak mladý jako Mácha, aby se z něj stal v podstatě člen klubu 27. Jo? Bylo mu 39, když umřel. Umřel ve šťastné rodině. Jo? Prostě, že měl ženu a dítě a tak. A děti vlastně 2 možná. A umřel nečekaně, protože umřel prostě, protože se nastyd. On chodil rád na výlety jako Mácha.
na jednom tom výletě k Mumlavským vodopádům v Krkonoších, tuším se na styt, a přijel do Prahy, šel ještě na Zbraslav, se podíval taky na výlet kolem řeky a zůstal zánět po hrudnice a nazdar. Jo? Šok. Takže tahle předčasná smrt a ještě k tomu jeho velký význam, on taky byl extrémně uznávaný, protože psal takový jako hezký, velmi pěkně, nevím, jestli znáte Hálka, ale takový jako velmi pěkně plynoucí básničky, takový pozitivní, optimistický a zároveň velmi zvukomalebný. Večerní písně, jo? I takový prózy, kde už byly trošku sociálně kritické. Ale to, jak umřel, vlastně, nebo že umřel, mu pomohlo dostat se jako na úplný piedestal. O něm se mluvilo v té době jako o největším básníku své generace, ne-li o největším básníku české literatury do té doby vůbec. Jo? Majovci byla nádherná. A to dokonce v podání mnohých těch jako epigonů v evropském kontextu. Jo, jako oni dělali z toho, jako že prostě Evropa si sedá na zadek z toho. Jako, že, no. Jo. A on tam byl opravdu... Tady máme to téma dohánění Evropy, které už v té době bylo aktuální. Jako to, o tom ten spor do velké míry je. Jo. A ku podivu, ale to uvidíme, za chvilku se dostal do rukou jako obou stran toho sporu a obě s ním mydlili pro i proti, jo. On byl šikovný organizátor, všechno to, takže jako si to dovedl jako pěkně všechno obejít a tak. A potom vlastně ten jeho pomník pomyslnej toho největšího básníka zboří ne tyhle Lumírovci, ale vlastně až generace Šalda Masaryk a hlavně teda v tomhle případě Machario, který prostě pak jako ukážou jako jeho tendenčnost a vyzvihnou proti němu v jeho generaci Nerudu. A od té doby se z Nerudy stane ten největší básník svojí generace. Jo? Nicméně ve chvíli, kdy Hálek umírá, tak Neruda vydává, tuším, zatím jenom Hřbitovní kvítí. Jo, ty další ty písně kosmické a to vydá až potom, ale stejně, nechci se plést, možná nechci vás jako mystifikovat, jo, ale stejně prostě i to Hřbitovní kvítí potom ty ostatní generace přijmou jako modernější, mnohem jako víc básničtější a budoucnější než prostě to, co dělal Hálek. Nicméně jsme v době, kdy Hálek je ještě absolutní ikona, potvrzená navíc smrtí, jo. To znamená ale taky, když máte ikonu, že mladí lidi, kteří chtějí být taky jednou ty ikony, mají co bořit, takže se do něj jako pustí. Ale jak? Ukážeme si jak. Tak, málo kdy se stane, aby za vás se pokusil zbořit ikonu někdo, kdo je mnohem starší. Tohle je Soběslav Pinkas, což byl malíř a tehdy už profesor kreslení. Jo, profesor kreslení na vyšší dívčí škole v Praze. Známý malíř ve své době, nicméně byl starší nejenom než Vrchlický, Hálek, teda než Vrchlický, Krásnohorská, ale byl starší i než Hálek. Jo? Byl mu 52 v té době, kdy tohle píšem. A tenhle profesor podepsal text, což byl takovým jako přehled české literatury za rok 1878, který vyšel v Revue Slave, což byl časopis vycházející ve Varšavě, ale psaný neotištěný francouzsky. Jo? Zajímavá ta. Přijměte si, česká literatura tehdy zajímala francouzské publikum v časopise tištěném ve Varšavě. Jo? No ale když se podíváte na polskou, na to polské obrození, řekněme, no, tak tam ten francouzský fenomén jako byl vždycky masivnější než u nás. Jako Francouzi, teda Poláci víc hleděli po Paříži ještě než my. Protože jako i tady to bylo, ale v Polsku to bylo masivnější. Masivnější. No a nejenom Poláci, že s tou svou jako šlechtickou kulturou, jako malou šlechtickou, ale i Rusové, že tam taky byla ta francouzská kultura. Takže tahle Revue Slave byla, jako prostě měla dosah opravdu velký geografický po tom slovanském světě. No a tam vychází článek, což je stručný přehled toho českého písemnictví. Píše se tam, že české písemnictví donedávna strnulo v národní uzavřenosti a v nejjednodušší, nejprimitivnější formě čerpané z národních písní. A říká, jako Hálek, jakože to bylo jako to. Ale naštěstí už je tu ta mladá generace, která jako přichází, jako jsou sice nějaký šosáci, který nemají rádi, ale nicméně to už je světový konečně. Jo? Takhle se tam píše. A podepsal to tenhle starý profesor kreslení. Nicméně, a malíř, nicméně později přiznal, že vlastně
tohle všechno, co tam napsal, vyplynulo z hovoru s Vrchlickým. Což taky všichni tehdy věděli, nebo to aspoň podezřívali toho Vrchlického. No, tam to bylo, s tímhle to je jako pikantní, s tímhle tím, kdo to vlastně jako sepsal, inicioval, komu do hlavy namlel. Protože jako v té době, kdy se to děje, tedy v tom našem roce 1878, respektive těsně poté, tak jako dojde k tomu, že se jako to řeší i v umělecké besedě, jako třeba instituce, že jo, zvážená v té době, tak se řeší, jestli to ten Pinkas teda napsal, anebo jestli to napsal Vrchlický. A tam tu a Pinkas to popírá, že jo, říká, že než to napsal sám a tak dále. A tam to rozmetá Sládek, který se to postečně, ne, to napsal Pinkas, Vrchlický s tím nemá nic společného. A jako dokonce se jako vlastně má do dneška v mnohé literatuře za to, že to tak bylo. Že prostě jako byl obviňován Pinkas z toho, že ho inspiroval teda Vrchlický, ale Sládek to jako dokázal, že to tak není. Nicméně jako v roce 1926 ještě vyjde studie o těch sporech zpětně, že jako reflektuje ten spor, který vlastně byl starý v tu chvíli 40-50 let, vlastně starý spor. A tam se jako říká, vydala jednota československých filologů, kteří se jim zabývali. A píše se tam, článek podepsal profesor Pinkas, ale později se přiznal, že informace své o současné české literatuře vážil hlavně z hovorů s Vrchlickým. Takže on to asi opravdu napsal, ale prostě jako... Ostatně viděli jsme to i v tom sporu o Máchovi, kde jako Chmelenskému nebo komu tam prostě radil, že jo, ten... No. Čelákovský. Čelákovský, děkuju. Jo, takže taky prostě... Část těch názorů byla Čelákovského nebo inspirována Čelákovským, ale prostě jako to prostě bylo běžné. To se prostě jako poradilo. Ale tady, pravda, tady samozřejmě budilo podezření a pohoršení to, že je to malíř. Že jo? Prostě. No, no, ono to pak krásně. Tak medali zatím toho literáta. No. A teď jako, vemte si, že to byl jakoby jeden z mála, jo, my jsme trpěli tím komplexem, že se o nás neví, a teď jeden z mála článků, který o nás jako pojednává v širším plénu, to znamená má jako ambici a možnost hlavně oslovit jako široké evropské publikum, byť hlavně slovanské a francouzské, tak prostě píše takhle. Tak Eliška Krásnohorská si to přečte a splaší se jí kladiva. Jako, jo? Napíše text, který se jmenuje Ohálkovi slovo včas, publikuje v Osvětě, předtím ho nicméně prosloví právě v té umělecké besedě taky, myslím, jestli se nepletu. A teď, ale proč ona se naštve? Hlavní ten důvod je, že nám někdo sáhnul na Hálka. Jo? Jak můžete takhle mluvit o Hálkovi? Ten článek vlastně začíná tím, že v čem všem byl Hálek velký a dobrý. A jak jsme mluvili na jeho pohřbu a to. A přichází plynule k tomu, proto si taky žádnej spisovatel, člověk pera, by nikdy neodvážil tohle napsat, protože by se tady okamžitě znemožnil. Jo, teď to je úplná blbost. Prostě proto taky musel napsat nějaký malíř, no, napíše profesor Malíř, ale prostě, jo, teď jako člověk pera by tohle nemohl napsat, jo, že nenáhodou je psán výtvarníkem. A taky, že by tohle nikdo nemohl napsat česky, protože by ho umlátili, takže ne náhodou je to v cizí reví a ne u nás. Jo? A teď od toho Hálka, takhle jako tomu věnuje první třetinu, a teď od toho Hálka přijde k nejdůležitější otázce, která hýbe literaturou. A teď jedno za druhým se svým systematickým způsobem demystifikuje tvrzení v tom článku o tom, že ta moderní literatura, ta světová, měla těžký nástup, ale dnes už je uznáván. Říká, je to přesně obráceně. Když tady Vrchlický přišel a začal s těma svýma fantastickými veršovánkami o cizině, všichni ho milovali. A když pak začal psát knížku Svazek za svazkem, který je jenom tohle, jak si říkali, neměl by taky trochu psát o něčem domácím a jako není to už trošku nuda, jo? A takovýhle věci, jako jim tam jako vyvrací jedno za druhým. Načež udělá majstrštyk, naprosto jako pro mě peroutkovský, protože oni Lumírovci milovali Viktora Iga, že jo, romantický básník a spisovatel, jo, velká persona, prostě hrdina různých revolucí a tak. A ona vezme Viktora Iga a teď jedním citátem za druhým tam jako zabije jejich představu o literatuře prostě. Říká, vy si to myslíte špatně a říká vám to tady pan Igo. Tuš, co na to říkáte na svůj vzor? Co? Parádní polemická věc. A taky tam ukazuje, že ten Igo vlastně, ano, on je svůj, protože je národní, je francouzský. A vy se občíte po něm, ale ne v té metodě, ale
ve stylu jenom. Prostě nejste národní. A proto tam dochází k věci, která samozřejmě Lumírovce, zvláště pak Vrchlického, teda jako opravdu jako zvedne, protože říká, no ale neřekne, že Hálek je lepší než Vrchlický. On řekne, že je modernější. Jo. A je modernější právě proto, že je vlastenecký, že je národní, že je místní, že pramení z toho národního jako ducha. A tím, co nekopíruje tady nějaký cizáky. A ještě to sděluje v cizích relí. Jo, prostě jako ona jako brilantně, ne že jako prostě jako řekne, on byl lepší básník, ale ona prostě řekne, modernější a máš to hajzle. Ty si myslíš, že jsi nejmodernější tady ze všech. Tak ten mrtvej, který už nic nenapíše, tak už to je hotovo a my víme, že byl jako modernější než ty. Jo. A ještě no, ano, a ještě jim říká, ale pěkně. Jo. A ještě říká, hele, my jsme začali kritizovat a vy jste už začali psát trochu po česku, protože prostě to tak je správně, jakože toto. Jo, takže jim říká, vy vlastně děláte to, co my chceme teď už, protože jsme vás srovnali do latě. Jo? A na konci zase se vrací k tomu Hálkovi, přesně říká, že je modernější a říká, no a teď snad někdo napíše do té revue slav, jak to ve skutečnosti reálně je. To je naše povinnost. Jo? Nikdy se to nestane. Jo? Ale jakože takhle to nemůžeme. Tak to je její text o Hálkovi slovo včas, který, to je jeden ze dvou textů, který si do příště přečtete. Tohle je jeden z nich. Abyste měli Elišku Krásnorku jako trochu jako v celku, jo? Jaký další text. To, co jste četli doteď, to jste četli jenom ten úryvek o Vrchlickém, bylo to moc dlouhý. Teď si přečtěte tenhle článek, který tak dlouhý není a uvidíte tam krásně tu metodu i ty její jako tu schopnost argumentace a celý to jako nějak jako završit prostě do nějakého oblouku. Tak, budete to mít na stránkách, případně se to dá pod tímhle názvem o Hálkovi slovo v čas, tam je to pozorá, to mám dohromady napsané, mám to o Hálkovi slovo v mezera čas, tak pod tímhle názvem to najdete v veliký zdrojích celý. Tak. No, tady má, máte citát, tak. Teprve když výčitky tyto se ozvaly, utvořila se na obranu nejmladší produkce básnické, vystupující s velkými pretencemi, ano s hrdým osobováním samovlády a samospasitelnosti, teorie o moderním kosmopolitickém směru oproti národní uzavřenosti a obmezenosti. Žádá na ní původnost, řeklo se z její strany, žádá to je zastaralé vlastenčení, žádá na vřelost a životní bezprostřednost a odpověď zněla, žádá to staromodní prostonárodní klinkání. Žádá na mravní opravdovost a přesvědčenost i odtušeno posměšně z té šosáci. To jim vrací jejich argumenty a říká, že jste nepochopili, co po vás chceme. Jo? Zase. Jdeme to jeden za druhým a takhle jim to pěkně jako předloží. Oni se pak budou bránit, říkají, nikdy nic takového jsme neříkali, jo? Těch dalších článků. Tolik Krásnohorská. No, pod dojmem tohohle, ale zdaleka nejenom tohohle článku, odpovídá Josef Václav Sládek. Úplně konkrétně odpovídá na kritiku Vrchlického mythů tehdy, taky z pera Elišky Krásnohorské, ale je to, jako on odpovídá prostě jako vlastně na mnoho textů zároveň a nejenom od Krásnohorský. Ve stati, což bude druhá stať, kterou budeme chtít, abyste si přečetli to příště, a ta je kratší než ta Krásnohorská, a jmenuje se Kritika a kritikářství. Jo? A tam velmi Sládek, vyšlo to v Umíru v roce 1879, a tam velmi bojuje za to, aby kritika nebyla tak zlá. Jo? On si stěžuje na to, že kritika jenom útočí na ty básníky a že by je ve skutečnosti měla chápat. Vlastně je to potom takový to šaldovský, jako kritik nemá něco prosazovat, ale má se snažit pochopit, co ten básník chtěl říct a pak posuzovat, jestli se mu to povedlo. Jo? To v tom trošku jako předzaznívá před tím šaldou. Ale on píše, vy se snažíte jenom bezústně snižovat to, co kdo jiný napíše, pak zaútočí na všechny ty kritiky jednoho po druhém a pak na konci dojde na vlasteneckou notu a na takovou tu jako jsme ohroženi, pojďme se semknout, jako jsme národ ode všech opuštěný a sevřený žulovým ramenem národa jiného, jakého asi, že Němců, a proto musíme vystavit žulovou tvrst v lásce k sobě a ke svému, to znamená, musíme milovat svou literaturu a jediná naše šance je, že náš lid, který trošičku už začal číst českou literaturu, že ji bude číst dál a vy ho od toho odrazujete prostě. Vy jste odrodilci národní v podstatě v pozadí, no, protože kazíte to, aby ten národ čet českou literaturu, což jsme my. Jo?
taky zazní v pozadí. A jako snaží se trošičku předhazovat nebezpečí, který už nehrozí. A jo, protože česká společnost už čte masově tu českou literaturu, ty časáky se uživí třeba, jo. Už to není už to není pár kluků a holek v Praze, ale prostě ty vlastenci jsou po těch vlastech českých, i ty kupci, a i ty faráři, a i ty učitelé, a prostě to jako šíří. Tohle je jako stará linka, která někde v tom 19. století postupně, jak se to i ono to je celkem zjevné, to, jak se o tom povídáme během toho semestru, že tahle linie tam postupně jako je. A to je takový ten pocit jako malého ohroženého národa, který se nějak jako, jednak se musí vlastně něčím bránit, a tedy, protože se nebrání jako zbraněma, tak se brání tou literaturou a tím uměním a tím duchem. A za druhé, je mu to stejně houby platné, protože prostě vždycky ti v kole jsou silnější než on. A tohle je linie, která tady už zaznívá jako zcela zřetelně a pojede vesele dál přes celé 20. století v různých podobách a modifikacích. A vlastně jede do dneška. Jede do dneška. Jako proti Bruselu je součástí této linie, stále stejné. Přitom, když si to vezmete, tak jako jsme 10-milionový národ, dřív jsme byli dokonce i 15-milionové Československo, to není malý stát, jako jsme střední země Evropy, jako jo, velikostně, mnoha parametrech, nejsme vůbec žádná malá země. Jo, prostě ta suverénnost by mohla být dneska už dávno zcela přirozená, ale i tehdy už nebyl důvod k tomuhle jako úplně jako k té obavě, tu slabost. Ale to se ozve za války, za obou válek, v Mnichově se to ozve v srpnu 68, ve 48. roce ostatně taky a tak dále. To se použije velmi často, protože je to zažitá věc už z toho 19. století. No je to, ano, máme to, protože jsme o tu existenci národní museli jako reálně bojovat a pozývá se to, jako v 90. letech jste mohli na každém rohu slyšet, Američani nás sežerou, o jazykce třeba, jako angličtina sežere češtinu, jakože všichni budou mluvit jenom anglicky, jo, to. Dneska tady zase, jako vždyť nás ten Brusel jako pohltí a nebude odnárodní, prostě jako zmizíme v nějaký jako evropský, jako nějakým melting potu a prostě nebudem, musíme si přece hájit svůj vlastní národní sebe, musíme hájit. Ale... A jsou národy, které se prostě bránili na bojišti, my jsme ti to se bránili v divadle, že jo? Což není výsměch, to je prostě jako realita. No za mě to je naopak sympatická vlastnost, no, ale... Je to věc, která jako má ty konotace, protože pak jako máme i tu obranu máme dodnes takovou jako literární, jako vlastně. Ono jiný národy to mají taky. Slováci to mají jako ještě silněji, že jo, taky proto mají důvod. A mají to třeba Francouzi, že jo, kteří mají ty jazykové zákony a bránějí se, aby se Hamburgu říkalo hamburger, že jo, protože to musí být, já nevím, jako... Něco, Grand Cheese Royal. Ano, třeba, protože... A to jo, už máš, ty to máš, Grand Fromage Royal, nevím. Tak francouzštináři mě ještě tady se budou smát. Ale prostě... tenhle syndrom mají fakt velký národy, který se toho bojí. Jo. Ale to tehdy z dnešního pohledu, protože už víme, jak to dopadlo, reálně nehrozilo, protože už to bylo jako ukotvený, ta národní společnost. Neznamená, že to bylo jakoby pro ně nerelevantní, nebo že by to byla nějaký pokrytectví. Oni to tak reálně cítili. Ostatně, paradoxně, to cítili obě strany toho sporu, jo. A to ten paradox je v tom, že ten Sládek je za tu kosmopolitní jakoby stranu, ty hádky a říká to taky. Krásnohorská a Šluc to říkají furt v podstatě. Jo, ale on to říká taky, akorát ten týž argument používá proti ním. Jo? Nekažte českou literaturu a nekritizujte ji moc, protože byste ji mohli poškodit. On ji dokonce tou Krásnohorskou osočuje z otravování české literatury. No, jasně. No. To kritizujete k smrti, babo. Tak, jak je to přežitka urážek, jo? Tak prostě otravování života mladého člověka, to myslí Vrchlického, jo? Protože jako konkrétně reaguje na recenze těch mitů, jehož duše je plna svatého ohně, jehož špero obohatilo naši poezii skvosti velkými. To jim pak Šulc, jo, i ta Krásnohorská vyčítá, že oni jako se zbožňují navzájem jeden druhý, jo? Jak ty seš nejlepší, ty seš lepší, jo? Skvosty velikými, jo, pln svatého ohně, jenž nezná oddechu, nezná klidu. Vrchlický tehdy pracuje v úřadě, má se dobře a po večerech v šťastné rodině píše. Jo. A horečně, železně jen pracuje a pracuje dělník poezie. To otravování
na své ženství řešící žárlivou, nerozvážnou, jízlivou, žádostivou dívčinou a řadou z čeho moudrých mluvících strojů. To je zase Šulcovoček. Ale ta dívčina, prostě oni to fakt neodpustili, to, že ona je jako lepší v té polemice, nebo stejně dobrá v hodně. Jo, ona, to bylo jako neuvěřitelné. Takže to... Taková dívčina nebyla úplně, ale... No ne, už bylo před 30, jo. Ale jsme to řekli, no. Jo, ale byla o pár let starší než ten vrchlický, který je mladý člověk tady. Jo, ale ona dívčina, no. Takže prostě... On jí to vmete osobně. Ona už trošku taky, ale on jí to jako vmete... Když si přečtete ten článek, tak on je zajímavý. A tohle je ten, říkám, druhý článek, který budete číst. Ale vlastně spousta těch urážek je tam nevysvětlených a nedoložených. Jo? Jsou jenom jako vmetený, což je zajímavý rozdíl oproti tý Krásnohorský. Tím nechci říct, že stojím na straně Krásnohorský, jenom na straně jejího stylu. Z hlediska historického měli pravdu Lumírovci, z hlediska stylu a toho, jak to psala, byla mnohem lepší Krásnohorská za mě. Ale můžete mít jiný názor, což je tak, kdybyste ho třeba to mohli nějak reflektovat, když budete chtít. Tak, no a to není jako všechno, protože Krásnohorskou, Vrchlického i Sládka vy pravděpodobně znáte ze střední školy, z dějin literatury. Nicméně do toho sporu vstupovali, kromě třeba toho Josefa Thomayera nebo jiných menších básníků, co? Kvapila, co? Šulce. A Kvapila a různých jako to. A toho Pinkase třeba. Osobnosti, které dneska už neznáme, byť byly ve své době velmi významný. Jako příklad jsme si zvolili tady Jana Evangelistu Kosinu. Jo? Jan Evangelista Kosina byl starší gymnaziální profesor, potom, tuším, že v Hradci, potom řídil gymnázium v Olomouci. Byl stejně starý jako Pinkas, to znamená starší než Hálek, tuším 27 ročník. Jo? A čerstvě byl jmenován zemským školním inspektorem na ty školy. Což byla jako ale fakt, jako v Rakousko-Uherském CAK jako hierarchii, to byla jedna z nejvýznamnějších domácích funkcí ve školství. To znamená, byl to pán, který měl společenskou váhu. Jo? Velmi, velmi vysokou. A on v roku 18, protože to nebyl jenom bafuňář a politik, ale protože to byl opravdu vzdělaný člověk, tak v roce 1879 vydává shrnutí svých statí o jazyce a literatuře obecně pod názvem Hovory o Limské v několika dílech. A ve čtvrtém díle udělá co? Napadne Hálka, ale strašným způsobem. Jo? Nicméně za co ho napadne? Napadne ho za jeho epiku, která, jo, za jeho dramata různé takový ty, která jsou moc kosmopolitní. Obráceně než ten Pinkas. Jo? Prostě ho napadne za to, že se věnuje zbytečně nějakým, pídí se po jakési mlhavé světovosti, přestala být poezí národní a poezí se stala šablony, že to je šablony. Prostě. A tahle osobnost, která byla jako nejenom že významná jako kvůli funkci, ale ona byla i uznávaná, on byl prostě to, a navíc měla vliv na celý školství. Všichni, protože jsme v tom Rakousku-Uhersku, tak tyhle ty jeho statí si přečetli všichni učitelé na středních školách a spousta jejich žáků, kterým to někdo poručil, jako pan inspektor si myslí tohle a my si to budeme myslet všichni. To znamená, všichni věděli, že do hlav těch mladých gymnazistů je nalitý tohle. A někteří se s tím vyrovnají, ale naprostá většina si to bude myslet taky. Jo? No. A přitom, jako, pozor, ty texty jako jasně jsou dobové, ale jako ta žíravost a jízlivost, jako, které byly ti lidé mocní, tam je taky. On sice jako, ano, udělá výpad, zase téměř Peroutkovský, prostě otočí celou situaci a řekne, je to kosmopolitní snažení, takové jako lopotění a vůbec to není národní ten Hálek. A je to v té epice a v těch divadelních věcech, je to slabé, slabé, slabé. Ale on ho ještě urazí bravury tím, že řekne, že to je tak jako úrovně kronikářská. Čímž to vrátí někam na počátek toho 19. století. Jako. No, jo. Ještě před toho Máchu původního někam to šoupne. A to jako muselo zase tu Krásnohorskou a Šulce a podobně jako opravdu jako zvedat strašlivě. Tohle. No nicméně, ale stojí na jejich straně, že jo? Protože on to ano, jako obrátí proti Umírovcům a říká, no oni se snaží o nějaký takový ty, jako, musí to být ukotvený v národě, ale nechcem po vás nějaký ty národní, prosto národní písničky. To je přece blbost, to žádný umělý básník udělat nemůže, to už ty prosto národní písničky jsou jako dobrý, na to nepotřebujeme nový. Potřebujeme, abyste byli ukotvení v národě tak, že prostě pro něj pracujete a vnímáte jeho tu,
ale jako ne, když se budete jenom rozlížet po cizině, tak ztratíte kořeny v podstatě. Takže jo, takže to je ještě jako překřížení toho sporu, jakože jsem pro vás, ale ten váš hrdina teda jako nejde. Jo, a tyhle věci tam proběhlo jako hodně. Jo. Oni se do toho dokonce zapojovali pak třeba toho Kosinovi žáci, on měl samozřejmě jako taky své následovníky, na té, on byl na Moravě, že v té Olomouci, a pak tam měl ty moravské žáky a tam třeba jako byl jeden hezký autor, který se jmenoval Hynek Babička, a ten taky jako prostě do té polemiky potom vstupuje svými texty v celá v Kosinově duchu, takže pro nás jsou nepodstatné v podstatě, jo, ale jako těch lidí, kteří se do toho zapojili, protože to bylo podstatné pro ně, bylo to důležité téma, tak těch bylo jako hodně, to není spor omezený na Krásnohorskou a její boys. Byl to spor, který prostě několik let, třeba 3-4 roky, opravdu jako hýbal veřejným prostorem. Dneska se hádáme o Zemana a hádáme se o Evropskou unii a Bůh ví, o co se jako zahádáme, ale oni se hádali, protože prostě ten národ jako neměl tu politickou reprezentaci tak silnou, tak se kromě politiky hádali strašně moc o literaturu. Jo? A fakt jako velmi vehementně a velmi ostře. Tam byly jako velký vášně. No, to jsme vám chtěli jenom představit jakoby šíři toho, jak jako kde všude to bylo a jak se to, oproti tomu Máchovi, což je reálně prostě dohromady 10 textů, nějakých, včetně dopisů, který se tomu jako někomu nějak vyjadřujou v tí, tak tady už je to jako řeka a protiřeka prostě, který se jako oheň a voda, který se navzájem jako mlátěj a různě se to. Je to jiný druh sporu, nicméně v podstatě skoro o tom tež. Úkoly vaše na příště jsou, abyste si přečetli ty dva doporučené texty, říkám, dáme vám je na stránky, ale jinak je i najdete, i když teda toho Sládka nenajdete, toho vám musíme dát na stránky, a Krásnohorskou když tak najdete. No a zkuste, abyste furt jenom nehledali argumenty jako toho a toho, nebo jaký fauly, zkuste si sami říct, čím by se dali tyhle ty usmířit, Sládek s Krásnohorskou. Kdybyste je chtěli usmířit prostě, měli byste literární salon, chtěli byste ji tam pozvat, tak co byste jim řekli, aby s tím oba souhlasili, aby se jako padli do, ne do náruče, ale aby se jako aspoň potřásli rukama tehdy. Hele, Schulz by z nás neměl radost, ale to je hezký úkol, co si vymyslel. Vy. No, takže to zkuste. No a to vás poprosíme do nějaký... Když to bude do pátku, tak to bude prýma. Když to bude do pátku, tak budete moc hodný. Tak, bezva. Těšíme se na to. No a jinak se už těšíme příště, kdy už se bude trošku sklidňovat. Ještě nějaký bojíček tam proběhne, ale už nám přijdou zase dva různé. Ano, a jeden z nich se to bude snažit trošičku jako srovnat do latě. Jo, my uvidíme taky jak. No a to je pro dnešek asi všecko. Martine, chceš k tomu něco dodat ještě? Chtěl jsem probrat i Trhany, ale ne, dneska to bylo vlastně taková jako průběžná zpráva o průběhu boje, jo. Je to jenom vlastně představení toho, jak se to mydlilo. A vlastně jsme vás chtěli nalákat na ty dva texty, které byste si měli v tom týdnu přečíst, aby se vám četli s chutí a s kontextem. Tak. Příště už to nějak jako mírně uzavřeme a pak přes příště už tomu dáme dokonce i nějaký význam a třeba to i spojíme jako s celkovým zaměřením našeho semináře. Uvidíme. Možná už vám to jako blejská hlavou, v čemu to všechno míří. Tak, dobře. To je asi pro dnešek všechno za mě. Moc děkujeme a těšíme se za týden. Mějte se hezky. Mějte se hezky a ve zdraví. A ve zdraví, tak.